Ahoj kamarádi zálesáci, já vás zdravím z křivoklátské přírody, krásně rozkvetlý, samej hmyz tady. Dneska bych vám rád pověděl něco o vodě. Je spousta zdrojů vody, potoky, rybníky, podešti, louže, kaliště různý v lese. Na trhu je spoustu filtrů, který buď někdo z vás má, nebo nemá jako já. Takže vám ukážu způsob, jak si jednoduchým způsobem, rychlým docela připravit pitnou vodu z přírodního zdroje. Přírodní zdroj může obsahovat nějaké bakterie, prvoky, které vám nemusí sednout, udělají vám polízanici, můžete mít průjem, znepříjemní vám to čundr nebo pobyt v přírodě. Není to moc pěkný, když vám takhle rozhodí žaludek nějaká bakterie a v noci furt lezete ze spacáku, musíte vykonat potřebu, nebo vám je zle, chodíte zvracet. Proto vodu vždycky z nějakého přírodního zdroje přefiltrovat přes nějaký kapesník, přes nějakou látku a vařit. Jednoduchý, starý způsob vodu převařit minimálně 10 minut. S tím se zaručí, že všechny ty prvoci, škodlivé bakterie vodu mřou, jsou zlikvidovaný a můžete bez obav pít. Voda může mít třeba nějakou pachuť, podle toho, z jakého zdroje je, jestli je to stojatá voda, tak tam bude cítit nějaká pachuť, ale jestli je to nějaká potoční, která teče, tak tam ta pachuť není taková a vždycky se to dá vyřešit nějakýma bylinkama. Teďka na jaře je spoustu bylinek, můžete použít hluchavku nebo si udělat nějaký ostružinový čaj z listů a to už je kapitola sama pro sebe, to už je na každém z vás, co si kdo připraví, co má rád. Hodně aromatický je docela jehličí, takže normálně smrkový jehličí, dodá to tomu trošku takovou chuť. Dají se najít různý bylinky aromatický, který tu pachu trošku stáhnou. Jestliže budete brát vodu z potoka, projděte si 300, 500, klidně 500 metrů si projděte oba břehy, sledujte terén, jestli tam není nějaká zdechlina, srnky, divočáka, to je prostě jedno. Tu vodu kontaminuje to zvíře, mrtvý a je to pak špatný. Takže prozkoumat terén, jestli neleží prostě podél břehu, podél vody nebo dokonce i ve vodě nějaká zdechlina uhynulého zvířete. Takže si dejte tu práci, projděte si třeba půl kilometru, jeden břeh, projděte druhý, vraťte se zase na to místo, kde jste začali a tam si naberte vodu. Další věc, který se všímejte, když budete procházet podél potoka, pátrat po nějaký zdechlině, pohlídejte si to, jestli nejsou u vody nebo ve vodě výkaly od zvěře. Ta zvěř k tomu potoku chodí dost často pít a je jí tady nad ránem a k večeru docela spoustu, takže kálejí do vody nebo podél potoka. To si ohlídejte. Takže když budete procházet terén, hledejte stopy po zvěři, jestli tady není nakálíno ve vodě nebo u břehu. Radši se takovému místu vyhněte a najděte si nějaký lepší místo, kde nabrat lepší vodu. Jsou tady stopy po zvěři. Je tady srst. Nějaký srnčí. Jsou tady stopy od kopítek. Jsou tady pěšinky, kam ta zvěř chodí pít. Ale na kálíno tady není, nejsou tady žádné bobky. Takže je dobrý ten terén podél toho potoka prozkoumat, vybrat si vhodné místa. Ideálně nabrat vodu, kde je dobrá průtočnost, kde je dobrý proud. Zrovna tohle místo je úplně nevhodný. Je tady vidět zákal té vody. Je tady přírodní hráz. Teď to stojí. Tady bych ji taky moc nebral.
už jsem prolez tamhle ten břeh, teď jdu zase zpátky se podívat po druhé straně, jestli se tady nenachází nějaký uhynulý zvíře. Druhý břeh je čistý, nic jsem neobjevil. Teď budu pokračovat dalších 300 metrů na místo, z kterého jsem vyrážel, vrátím se zase zpátky a tam naberu vodu. Na potoční. Hodně pomalu nechat prokapávat do pitítka. Takhle vodu zbavíte hrubých nečistot a večer u ohýnku si ji převařen. Berete trošku víc času, ale když není jiná situace, nedá se nic dělat. Takže vodu mám přefiltrovanou od hrubých nečistot a teď si přelu do čutury. Nezapomeňte večer převařit minimálně 10 minut.